Ahoj, já jsem Jindra Polák z kapely Jelen a tohle je mých 5 osudových komiksů. Takže asi první komiks, který mě nejvíc ovlivnil, když vynecháme všechny čtyřlístky a rychlý šípy, tak když po revoluci vlastně začaly vycházet americký superhrdinský klasický komiksy, tak první, co bylo, byl Spider-Man. A to pro mě byla úplně rána z čistého nebe, takže to je věc, která mě ovlivnila. Spider-Mana miluju do dneška a je to můj oblíbený hláškař. Mám hroznou radost teď z nového filmu, z Homecomingu, protože mi přijde, že to, ačkoliv vlastně není tam zachycená ta původní storyline, takže zachytil nejlíp, si myslím, tu atmosféru, kterou já jsem měl od malička rád na tom. Teď takový aktuální, můj nejoblíbenější dlouhodobě komiks je Usagi Yojimbo od Stana Sakaje, což je vlastně historický středověký Japonsko, ale zachycený s tím, že tam žijou antropomorfní zvířata a hlavní hrdina je králík Ronin, který je vlastně samuraj bez pána a cestuje, prožívá dobrodružství, ať už klasický nebo nadpřirozený. Je to hodně, myslím si, inspirovaný takovou tu atmosférou a vyprávěním z filmu Akiry Kurosawy, který mám taky moc rád, jako je 7 samurajů a tak. Takže to je to takový poctivý vyprávění, není tam žádná alternativa, nejsou žádný pokusy, to prostě je poctivě nakreslený, poctivě odvyprávěný a hrozně krásně se to čte. Další takový můj osudový komiks je Batman, protože vlastně jeden z prvních komiksových filmů, který jsem v životě viděl, tak byl Burtonův Batman s Michaelem Keatonem a Jackem Nicholsonem a to je pro mě dodneška srdcovka, dodneška žádným filmem nepřekonaný. A takže jsem samozřejmě ve chvíli, kdy začaly tady vycházet komiksy, začal Batmana sledovat. Mám jich několik, mám několik oblíbených a musím říct, že to je asi věc, která se DCčku z mýho pohledu povedla úplně nejvíc. Další taková moje velká srdcovka je Umbrella Academy od Gerarda Veje a Gabriela Ba. Gabriel Ba je zajímavý tím, že je vlastně z dvojčat, ještě Fabio Moon. To jsou kluci, kteří sledují dlouhodobě a kteří krásně kreslejí Boba. Mám tady i nějaký jejich starý komiksy úplně z začátku a je skvělý sledovat, jak rostou. A mně se na tom jednak to vyprávění, že Rada V je vlastně z My Chemical Romance, zpěváka, je úžasný a hrozně baví ta kresba Gabrielova, která je taková minimalisticky úchylná a je hrozně fajn, hrozně hezky se to čte. Mám hroznou radost, že to vyšlo v češtině teďkon. Já mám ještě originály z Anglie dovezený, nebo z Ameriky, takže to je taková věc, která mě baví. A jeden komiks, který vyšel překvapivě u nás a který miluju úplně, je Wolverine versus Hulk od Sama Keithe, který je můj oblíbený malíř, je hodně známý ze své série Max, která byla i filmovaná pro MTV. A ten kluk mě fascinuje způsobem, jakým kreslí, kdy střídá techniky, střídá vyprávění, jak se mu líbí, vlastně s tím dělá, co chce. Nějakým záhadným způsobem to furt drží pohromadě. A na rozdíl třeba od toho Usagiho, který je opravdu jako úplná klasika vyprávěcí, tak tohle je hodně alternativa, hodně takový pokusný. Ale o to víc mě to baví. Já jsem koukal na spoustu jeho videí a stránek a věcí, kde popisuje, protože mě to zajímá, já taky trochu kreslím. A prostě on používá od pastelek přes olejový malby až po hlínu úplně všechno a všechno je to v tom vidět, to je takový hrozně, taková hrozně fyzická kresba, tak to mám moc rád.